Ahoj, já jsem Eva. A já jsem Pedro. Připravili jsme si pro vás sérii videí, ve kterých vám dokážeme, že řemeslo je cool. Vidíš? Kam s tím? Kam s tím? Zem, hoky, zem. To teda není asi sranda, veď, Evo? Jestli jsem teda skončila u hoblování, tak chápu. Ne, Pedro, pojďte, já si to já taky mám. Ne, Pedro má velký. Já mám velký. Pedro má velký, tak to jsme rádi. Ty jo, fakt to nemůže odletět? Ne, mi? Nemusíš se bát. Ty jsi řekl, že se mám bát? Ale já jdu trošku dál a ty klidně vrtej. Já jsem svoji kytku pojmenoval... Moje je Pedro. Jo, takhle vypadá Pedro. V mých očích. Tak hele, sériové rozhraní, tak to je něco s hraním, tak to já poznám. Ano. Akorát už je teda strašně vysoko píská. To by to fakt radši vypne, vůbec nepíská. Já. Jsem nějaký poluhluchý nebo co, já nevím. Chlapcům nebudu vysvětlovat ten pohyb. Proč? Ježišmarja. Dívky, které mají další vlasy, by měly být čepici a ty vlasy tam schované. Tak já vás tu asi nechám. Podle mě jsi ideální dívka na to, abys tady byl sám. A teď skončíme. Stoj. Jsme na konci, tak můžeš zpátečku. Pane Bože, zase prankujete, Tomáši. Vy mě zase prankujete, normálně, jestli byste se neminul povolání. Vy jste neměl být youtuber náhodou. Ale Evi, ale ty to musíš dodělat dole, jo? Ne, já jsem na dovolení, už asi užívám. Jo, takhle, jo. Já už mám dobrý výhled tady.